Čus, já jsem Steve a jsem tady s Pavelkem. Čau! Takže mám tady challenge. Tady ten se bude jenom, Pavelko se bude jenom kouká a já jsem si kopal bonbony, kolik si mi vejde do pusy, nejvíc bonbonů a bubble tea, milk. No, milk bubble tea. No, tady rozpíme bonbony. Takový bonbony. Dej mi 2, 3. 1, Ale nepřerušuje. 2, 3. Jsou to takový maliny. Dobrý. Dobrý. To můžeme začít. Budeš mi to podávat? Jo. Chceš to počítat? Jo. Takže začneme. 1, 2, 3. Ano. Pokud budeme tohle. 4, 5, 6, no. 7, 8, 9, 10, 11, 12, zkusíme dát 20, 12, 13, 14, ještě 6, 14, 15, 16, ty vole, 17, 18, ježiš, nevadí, 19, na 20, tady ten 21, takový malinký, co tam ještě, 21, vejde se ti tam, zkus dát do 25, 22, nedělej, nevyflusní to, 23, 24, 24, ještě jeden a dáme 25, 25, kolik jsi to měl? 25. Vole, to musel být až tady, no To je foj, rozmočený. Povídejte pytlík. ty vole. Počkej, Vydání ty struhy. ty vole, 20. Kurva, to je sladký. Jak si dáme papička. Dá. 25. Na. A kolik jí zbylo? Foj! 2, Bavíš ty? 4, Tak si asi... 6, Já to musím umýt. 7 jí zbylo. Tak my uděláme střík a hned se vrátíme. Tady pokračujeme. Takže my zase pokračujeme. Ty bonbony jsem umyl. Aspoň žádal. A jak jsme říkali, je jich 7. Takže já A jim teď to jsem na ukážu. řadě já, jo. Počkej, takže já jim ukážu těch 7. Abych byl víc na kameru. Já si Teď víc tady těch 7. potočím na mě. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady 7. Tak, a teď začnu Ještě já. to zapnu. Můžu začít? Tak. Já začnu žlutým. A si dám umytej bonbónek. Tak, a já začnu žlutý. Je dobrý. Poj, hnusnej. Takže Tak čau. to zapij.